den na běžkách. Trošku nám sněží. Tak pojď, Kájo. Sklouzni se. Ať je tam ten skluz. Tak. Koho tady ještě máme? Macháčka. Sklouzni se. Tak, pojď, Míšo, neboj, ale jo. Dej do toho trochu síly, si chlap. Opatrně. Jdeš klasiku, nohy u sebe, sklouzneš se, střídáš ruce, nohy. Teď máš u sebe nohy, Míšo. Dobře, Dominiku, dobře jdeš. Tady se nám pěkně rozběhla, dobře jsi šla. No krásně jsi šla. Zvedej se, čapka, čapka. Zvedej se z toho mokrýho, šup. Dnes je to úplně dobrý nápad, srej kapucu aspoň. Pojedeme to na jedna. Svižně obě ruce najednou zaberou, silou se odpíchneš oběma najednou. Oběma rukama najednou a sklouzneš se. Tak, Nelo. A zase další tempo, další ruce. Každý tempo ruka. A může k tomu noha, nemusí. Co vy dva? Otočte se, Kája jde do řady. Pojď. Tak, třetí družstvo. Paní učitelka. A jeden oblouk. Tak, Dominik Preissler. Jede. Je tam. Míša Škoda, teď se nám tam motají. A točí oblouk. Kuba Hauf. Malý modrý. Pluch. Pluch. A oblouk. Jo, Helík, kde je? Tady. Helík jede v pluhu a oblouk. Kája se nám tam válí. Ale na vleku vyjeli všichni. Tak chválíme. Tak, druhý oblouk. Dominik Preissler. Na druhou stranu. Paráda je tady. Další. Tak, Míša Škoda. Oblouk na druhou stranu. Zatáčí, je tam. Paráda, Kubajs, pojď. Kuba Hauf. Toč to, toč to. Jsme tady. Pojď, Machy, pojď.
A toč ho, přines váhu. Paráda. Tak, Helíku, pojď, mám tě. Mi trochu ujel, ale je tady. Tak, letošním oříškem je Kája Mencová. Tak, je to špatně vidět, ale jede nám Jirka Zátka. Až pode mě jeď. Nahoře ve Válnici máme Denču s Nelou. Denča v bílém. A Nela. Tak, Denča je nový lyžař, ale stojí to parádně. Přirozený talent, kde má, až na to, kde má ty hůlky. No, tak je tam trochu srovnala. A ještě nepíchá hůlkama, soustředí se na nohy. Tak, červená bude Tereska Hrnčířová. Dlouhé oblouky, by to chtělo delší oblouky, Teresko! Najdeme si ve Válnici kučápku. Je tam zelená žabička. Obrovský postup oproti loňsku. Parádní oblouky pana kučápky. Jde nám tamhle jako drak Kuba Umán, kterého lyžování od loňska začalo bavit, má z ní radost, už se nebojí, krásně to pouští, točí oblouky, když chce. Paráda, náš největší loňský úspěch. Kubu jsme od lyží neodradili. A už se blíží zase do cíle s výborným časem. To je rychlost, soustředění a šel jsem dolů. Tak vítr, že nám ujede ze záběru a je v cíli. A dopak nám to jede tady na trati. Co to je za závodnici? Jede Aneška, no jo. Změnila barvy, možná i barvu. Pomaličku dojíždí závodnice Denisa. Po poradě s trenérem dá druhé kolo a zlepší ještě svůj čas. A už vyrazil na trať. A je to Ríša. Jede jak o život. Píchá statečně.
se blíží do cíle. Krásně vidíme, ale klepou se mám tak ruce, že radši pojedeme zase dál. Tak, už vyrazil na trať. Krásně zrychluje, krásný oblouk do carvingu. To je ono. Tak. A už se blíží do cíle. Poslední. Ani brýle nestačí nasadit. Jak jede rychle s větrem o závod. A už je ve spodní části. Tomu musí strašně brzdit. Vlaje za ním jak prapor. A už bude v cíli. Tady ztratil trošku rychlost. A je v cíli. A už vyrazil na trať. A už jede. Tak si zase oddálíme. Tak, jedu. Tak. A jede a už se blíží do spodní části trati. A už bude i dole. Ty přibrzdil. Ano, nezapomněl ho opět. Je to dobře. Tak. Krásný výraz, akorát ty hůlky, kratší hůlky, aby udržel sjezdový postoj. Usmívá se na divačky tady, prolítl jak vítr a už je vidět, že dobře mazal. Ta přednáška včerejší, ta udělala své a už bude do... Ráno na Rosví se předváděl velice dobré výkony, který dnes v našem závodě zúročí. Ukuželí. Má i masku. A už se nám blíží do cíle. Krásně zvládá. Tak, už máme tady hlavní čelo závodníků. Pořádně se svezeme na těch lyžích kolem dokola. Máte tady i diváky, podívejte se, jak vám tleskají. Jdete dvě nebo jedno, Dominiku? Dvě, jo? Jo, dobře. Tak jedeme už, odpíchni se a předjeď. To je ono, to byl pořádný odpích. Tak Teres, taky, šup do toho. Tak. Terka předbíhá tady vnějším obloukem, výborně. A odpíchnu se a jedu z kopce dolů. Ráďa si to nechá líbit a jede. Tak a jo, už tady budeš. Špatně si namazala, špatně si dávala pozor při přednášce. Ale ty to doběhneš. Tak jedu. To nemůžeš říkat při závodech. Furt to musíš na někoho svíst, na nějakého mechanika a je.